Rozpraven na 100 metrů znak. Muži, připomenu závodníkům, že i znak plaveme systémem přes hlavu, takže já jenom poprosím, abyste po doplavání se zavěsili na lineu a zůstali u strany, aby nedošlo k nějakému neštěstí. Zase, že je všechno připraveno, pojďme si představit první rozplavbu, dráha jedna volná, dvě Tomáš Vašíček, klub plaveckým sportu Ostrava. Pánové, prosím, když vás přečtu, pojďte se jenom představit divákům, aby věděli, že tam jste, abych to věděl i já. Dráha 3 Tomáš Jašek, ASK Blansko, dráha 4 Nikolas Jordán, to je Znojmo, 5 Matěj Kovařík, klub plaveckým sportu Ostrava. Dráha 6, Matyáš Jahoda, plavecký klub Nový Jičín a 7 Jakub Hávka, to je Znojmo, dráha 8 zůstane volná. Nemáme Jakuba Hlávku ze Znojma na 7. Jsem tady vítal jmenovitě členy seniorské reprezentace a ono jich je tady víc, než jsem dostal původní informaci, tak ještě přivítáme Báru Semanovou. Určitě se sluší říct, že Bára Semanová je dvojnásobnou vítězkou olympijských her mládeže v Buenos Aires. Vítáme Pavla Janečka, Romana Procházku a juniorského mistra světa Honzo Čejku. Jestli jsem na někoho zapomněl, tak já předpokládám, že ještě informace dostanu. Pojďme si představit druhou rozplavbu. Tobiáš Smažík, plavání České Budějovice. Na jedince dvojka Mikuláš Sekvar, plavecký klub Nový Jičín. 3 Petr Hering, Ústecká akademie. 4 Karel Vlk, plavecký klub Prostějov. 5 Adam Adrian Holaník, Ostrava. 6 Matěj Koutný, plavecký klub Nový Jičín. 7 Krištof Tykal, Uherský Brod. A 8 František Kročil, Ostrava. Pojďme si představit rozplavbu číslo 3, dráha 1 Ondřej Marší, Kometa Brno,
2, Lukáš Želuřek, Plavecký uděl Prostějov, 3, Martin Růžička, Slavia Plzeň, 4, David Ludvík, Lokomotiva Beroun, Dráha, 5, Jan Hlaváč, Slavia Plzeň, 6, Matěj Máša, Kometa Brno, 7, Dominik Hloubko, Plavecký Sport Ostrava a 8, Michal Nekoksa, Plavecký oděl Prostějov. Tedy nepříjemnost, první rozplavba, dráha číslo 2, byl diskvalifikován Tomáš Vašíček z Ostravy za porušení pravidla 6-3. Pravilování před obrátkou. Představím rozplavbu číslo 4, dráha 1, Marek Gavenda, Ostrava, dráha 2, Tomáš Plantl, Slavia Plzeň, dráha 3, Ondřej Knesl, Plavecký klub Nový Jičín. Dráha 4, Jan Sazovský, Plavecký klub Nový Jičín, na 5, český reprezentant Jakub Lahoda, na 6, Jakub Beca, Ústecká akademie, na 7, Marek Halama, Univerzita Olomouc, 8, David Slavík, klub Plavecký sportu Ostrava. Ještě jsem dostal informaci o dalších dvou reprezentantech, kteří tady jsou s námi. Lucka Svěcená, tu jsme viděli v disciplíně 50 metrů, motýlek jako vítězka poslední rozplavby, a Adam Hlobeň, domácí závodník, by měl být také mezi námi. Rozplavba číslo 5, dráha 1, Adrián Sochor, Plavecký klub Nový Jičín, 2, Petr Brtvá, klub Plavecký sport Ostrava, 3, Matěj Knesl. Plavecký klub Nový Jičín, na 4 juniorský reprezentant Vojtěch Matula, jihlavský plavecký klub Axis, 5 Patrik Ploťan a Šamorín, 6 Jan Bruna, plavání České Budějovice, 7 Milan Semera, klub plavecký sportu Ostrava a dráha 8, klub závodní Zlínský plavecký klub. Jsme viděli dalšího juniorského reprezentanta Davida Ludvíka. Zapomněl jsem připomenout, omlouvám se. No a představíme rozplavbu 6. Dráha 1, Martin Tvarůžek, Plavecký klub Nový Jičín. Dráha
Je to náš speciál Kometa Brno 3, Miroslav Medla Zlín, dráha 4, Tomáš Ludvík, Lokomotiva Beroun, na 5 se juniorský reprezentant Klepčajka, to je Znojmo, na 6 se Juraj Sabo, Šavorín a dráha 7, Daniel Gek, Kometa Brno. Ještě dráha číslo 8, Ondřej Hrubý, Plavecký oddíl Prostějov. Ještě jeden malý Renault, co mluvám se plavcům z Bratislavy a jsme tady nějaký šotek, se nám sem vloudil. Juraj Sabo reprezentuje tým XB Swimming Bratislava. Já jsem nezavolal děvčata na 100 metrů znak k pomocnému startérovi, prosím. Děvčata na 100 metrů znak, prosím, k pomocnému startérovi.